Ahoj, vítejte u nového a také prvního videa na kanále Community. Dnes jsme si pro vás připravili video o jednom z nejpoužívanějších a nejpopulárnějších programovacích jazyků, kterým je Java. Podíváme se na samotný vznik a historii Javy, na fungování, využití, co je JDK a další důležité pojmy. Na závěr si to shrneme a podíváme se na to, co to Java vlastně je. Ještě si taky řekneme, jaké je a může být platové ohodnocení programátora Javy. Ještě předtím, než si řekneme, co to Java je, tak začneme trochu historie, abychom pochopili, jak se Java stala jedním z nejpopulárnějších programovacích jazyků. Jak můžete vidět na obrazovce, dnes již běží Java na více jak 3 miliardách zařízení. Vývoj Javy začal v roce 1991, ale to ještě nikdo nevěděl, že z toho bude Java. Tým inženýrů s firmou Sun Microsystems totiž původně dělal na tajném projektu, který měl za cíl vytvořit systém pro domácí spotřebiče. A právě zde v tomto týmu byl vedoucím projektu James Gosling. Zpočátku programovali v jazyce C++, ale zjistili, že tento programovací jazyk není pro jejich cíl vhodný. Z tohoto důvodu se tedy James Gosling rozhodl, že začne pracovat na vlastním programovacím jazyce. Pojmenoval ho Oak, což je v překladu dub. A to pouze proto, protože před okny jeho kanceláře tento strom rostl. V roce 1995 však musel jazyk přejmenovat, protože zjistil, že jazyk s názvem Oak již existoval. A tak vybral název Java, protože Java je americké slangové označení kávy, proto je také hrníček kávy v logu Javy. No a 26. srpna roku 1996 vyšla první oficiální verze Javy, neboli JDK 1.0. Avšak beta verze byla spuštěna již o rok dřív. Zmínili jsme se, že v roce 1996 vyšla první verze Javy, neboli JDK 1.0. Avšak co toto JDK vlastně teda je? To si hnedka odpovíme. Jako první se ale podíváme na to, jak Java program funguje, neboli na kompilaci Java programu. To nám pomůže lépe pochopit tento výraz. Kód, který my píšeme a pracujeme s ním, se nazývá zdrojový kód. Je to kód, kterému my rozumíme, ale počítač ne. Jednoduše řečeno. Mimochodem, soubor se zdrojovým kódem má koncovku .java. Jelikož zdrojovému kódu počítače nerozumí, tak jej musíme převést do podoby, do kódu, kterému počítač rozumí, aby provedl, co chceme. Tento kód se nazývá strojový kód, což je binární kód, neboli pouze jedničky a nuly. A právě tomuto kódu počítač rozumí. Teď už víme, co je zdrojový kód a strojový kód. Stále však nevíme, co je kompilace. Kompilace je tedy proces, kdy zdrojový kód je převáděn na strojový kód, neboli kdy je kód, kterému my rozumíme, převáděn na kód, kterému rozumí počítač. Ovšem nastává tu jeden problém. Když kompilujeme kód, tak je kód spustitelný pouze na zařízení, na kterém byl napsán. Pokud byl tedy kód napsán na zařízení s operačním systémem Windows, můžeme tento kód spustit pouze na daném zařízení s operačním systémem Windows. No a zde přichází na řadu řešení, které Java obsahuje, a to je Vora, což je ve zkratce Write Once Run Anywhere. V překladu jednou napiš, spust kdykoliv. To tedy znamená, že můžeme program napsat na jednom zařízení a spustit ho na jiném zařízení s jiným operačním systémem a řeší tak náš problém. Tento proces funguje za pomoci bytecódu. Tímto se vracíme do procesu kompilace, kde zdrojový kód kompilujeme do bytecódu a z bytecódu poté získáme strojový kód za pomocí JVM. OK, takže teďka už víme, jak se zdrojový kód převádí na strojový kód, co je to Vora a k čemu se používá bytecód. Ale ještě stále jsme si neřekli, co to je to JDK. Ani JVM. JDK, neboli Java Development Kit, je balíček poskytující nástroje, které nám umožní vytvářet, kompilovat a spouštět Java aplikace. Obsahuje knihovny a prostředí pro vývoj aplikací v programovacím jazyce Java. Avšak abychom tomu porozuměli, tak si to uvedeme na příkladu. JDK můžeme přirovnat ke stavitelskému náčiní a vybavení potřebné pro konstrukci domu. Podobně jako stavitel potřebuje různé nástroje a materiály, aby mohl postavit kvalitní a funkční strukturu. Vývojáři potřebují JDK k tomu, aby mohli vytvářet kvalitní a funkční software. Jak jsme řekli, JDK je balíček nástrojů. Obsahuje tedy například Javak, což je Java kompilátor, který převádí zdrojový kód na bytecode. Obsahuje také Javadoc, nástroj, který automaticky generuje dokumentaci programu pro vývojáře. Obsahuje také ještě jeden velmi důležitý pojem. Tento pojem je JRE, což je ve zkratce Java Runtime Environment, což je další důležitá část. Pouze s tímto aplikaci nevytvoříme, s tou si ji opravdu maximálně pustíme. V tvorbě je potřeba JDK. Zase si to uvedeme do příkladu. Zatímco JDK jsme si přirovnali k nástrojům a materiálům potřebným k vytvoření domu, tak JRE je jako hotový nábytek. Umožňuje nám si užívat vytvořený dům. Ale to není vše. Ještě jsme mluvili o jednom pojmu, a to je JVM. JVM, neboli Java Virtual Machine, převádí bytecode na strojový kód a umožňuje spouštět Java aplikace na různých OS. Bez tohoto byste si nemohli program pustit na jiném zařízení. JVM je tedy součástí JRE a pomáhá nám s řešením problému, kde můžeme spustit jeden program na více zařízení. Zase si to uvedeme do příkladu. Příkladu lze tedy JVM chápat jako elektrickou síť v daném domě. Poskytuje energii a tím umožňuje různým zařízením v domě pracovat. Tímto bychom tedy měli chápat, co je strojový kód, zdrojový kód, bytecode, kompilace a dále uvedené pojmy. Jelikož je Java všestranný jazyk s širokými možnostmi aplikací, tak existuje hodně způsobů využití.
Toto je také jeden z důvodů, proč se vyplatí naučit Javu. Kde tedy Javu využijeme? Javu využijeme například při vývoji webových aplikací, kde Javu využijeme pro tvorbu dynamických stránek a serverových aplikací. Využijeme ji také u mobilních aplikací, kde s pomocí platformy Android, která je postavena na Javě, lze vyvíjet mobilní aplikace pro telefony a tablety. K tomuto se používá Android Studio. Taktéž ji můžeme využít při vývoji desktopových aplikací a cloudových služeb. Tímto jsme tedy zjistili, že Java má spousty využití, což je pozitivní. Ale Java nemá pouze pozitivní stránky. Najdou se zde i nějaká negativa. Pojďme se nyní tedy podívat na plusy a minusy Javy. Připravili jsme si pro vás v 6 bodech pozitivní a negativní vlastnosti. Pojďme se na ně tedy podívat. Začneme s těmi pozitivními. Za prvé přenositelnost. To jednoduše znamená, že kód napsaný v Javě může běžet na různých platformách. Vývojáři tedy nemusí pro každý operační systém psát jinou verzi programu a ulehčuje jim to tak práci a šetří čas. Toto funguje za pomocí systému Vora, který jsme si popsali ve videu dříve. Za druhé je to bezpečnost. Bezpečnost je v dnešní době obzvláště důležitá, protože kybernetické útoky se stávají stále častějšími. Není to tak dlouho od nedávného kybernetického útoku na téměř všechny české banky. Java má v sobě integrovaný systém zabezpečení, který pomáhá chránit aplikace před neoprávněným přístupem a potenciálními hrozbami. Za třetí je to komunita. Java má ohromnou komunitu vývojářů po celém světě. To znamená, že existuje spousta zdrojů, knihoven a rámců, které mohou programátoři využít ke zjednodušení své práce. Tak jo, to bychom měli 3 pozitivní vlastnosti. Teď si něco povíme o druhé straně mince. Za prvé, rychlost. Ve srovnání s jinými programovacími jazyky, jako je například C++ nebo Rust, je Java poměrně pomalá. To může být problém při tvorbě náročných aplikací, jako jsou hry. Za druhé, syntaxa. Java může být trochu náročná na psaní se s dlouhými kódy, programátoři většinou preferují programovací jazyky s jednodušší syntaxí. Co je to syntaxa? Syntaxe je způsob, jakým píšeme a strukturujeme programovací kód. Je to jako pravidla a gramatika pro psaní kódu. Správná syntaxe zajišťuje, že počítač správně chápe a provádí instrukce. Porušení syntaxe může vést k chybám a nesprávnému chování systému. A posledním bodem u negativních vlastností je závislost na JVM. Pokud chceme spustit program Javy, musíme na cílovém zařízení mít JVM, neboli Java Virtual Machine, o kterém jsme mluvili ve videu dříve. Toto může způsobit problémy, pokud cílové zařízení JVM nepodporuje. Tímto jsme si tedy zmínili pár základních výhod a nevýhod Javy. Existuje spousty dalších výhod a nevýhod, ale pro účely tohoto videa nám výše zmíněné body postačí. Nakonec videa jsme si pro vás připravili slíbený bonus, a to platové ohodnocení Java programátora. Podíváme se na juniorní i seniorské pozice, a to v Čili i zahraničí. A od čeho se takový plat odvíjí? Pojďme na to. Jako první zůstaneme zde v České republice. Zde si je Java programátor na juniorské pozici schopen v průměru vydělat mezi 25 až 45 tisíci korunami. Na seniorské pozici okolo 60 až 90 tisíc. Tyto čísla jsou ovšem průměr mezi všemi programovacími jazyky zde v ČR, a to jak na juniorské, tak i seniorské pozici. Více si vyděláte například programování v Pythonu. Přesuneme se do zahraničí. Začneme Evropou, protože tu máme nejblíž. Zde se průměrná mzda na juniorské pozici v průměru pohybuje okolo 30 až 45 tisíc eur za rok. Vzhledem k aktuálnímu kurzu eura okolo 90 tisíc korun českých měsíčně. Na seniorské pozici je tento plat okolo 50 až 80 a více tisíc eur za rok. To vychází na cca 160 tisíc korun měsíčně. A to už nejsou malé částky. A na závěr se podíváme do USA, kde jsou částky jedny z nejvyšších. Zde si na juniorské pozici přijdete na částky okolo 60 až 90 tisíc dolarů ročně. Měsíčně tedy 165 tisíc korun. A to již na juniorské pozici. Pozor. Na seniorské pozici se jedná potom o 100 až 150 tisíc dolarů ročně, což je neskutečných 275 tisíc korun měsíčně. Ovšem ti nejlepší jsou schopní si v Americe vydělat až neskutečných $1 milion ročně, což je šílených 1 800 000 korun měsíčně. Ovšem tato částka se odvíjí od několika faktorů. Jedná se o zkušenosti, specializaci, místo práce, neboli stát, firmu, roli a spoustě dalších věcech. Takže pokud se chcete na takové částky dostat, tak je třeba, abyste se v programování vzdělávali a neustále posouvali dopředu. Tak jo, to bychom měli vše pro dnešní video. My jsme si toho řekli opravdu hodně, a tak si to ještě shrneme a řekneme si teda, co to ta Java vlastně je. Jedná se o programovací jazyk a platformu, která umožňuje vytvářet různé druhy softwaru, jako jsou hry a webové aplikace. Je tedy nástrojem, který nám umožňuje vytvářet různé druhy softwaru a spolupracovat na všemožných projektech. Java je jedinečná díky tomu, že program je spustitelný na různých operačních systémech. A už také víme, že jako vývojář Javy se nebudeme mít finančně špatně. Tak jo, tímto jsme se dostali na samý závěr videa. Budeme rádi, pokud nám dáte like a odběr, napíšete nám dolů do komentářů nějaký feedback a my se u vás těšíme na dalšího videa.